deklamace. Druhá možnost je dvě repliky. Tady je to těžké, protože obě dvě disciplíny jsou zcela nové. A vy vlastně nevíte, pro co máte hlasovat. Já to jenom bleskově vysvětlím. Reklamace spočívá v tom, že jeden bude prodavač, za ním bude přicházet ten, kdo něco koupil a bude to reklamovat. Přičemž jediný, kdo neví, o co půjde, bude ten, kdo reklamuje. Všichni ostatní, včetně vás, bude vědět, o co jde. To je reklamace. Dvě repliky znamená, že tady budou dva hráči, kteří mohou pouze používat jednu repliku každý z nich a mezi nimi bude jeden hráč, který může normálně mluvit. Je to šílené, bláznivé. Budete se smát. Takže reklamace žlutá, repliky červené. Já červený. 22 žlut. Je to jasné. Dvě repliky. Říkám to ne, ne. Říkám to špatně, tak bude reklamace. Bude to reklamace. Ještě jednou nahoru. Žlutá je reklamace, červené jsou repliky. Červená není. Tak je to reklamace. Co reklamuje, já poprosím dva hráče, nebo může být i manželský pár, ano. Výborně, máme manželský pár, takže potřebuji tady prodavače. Jiří? Ne. Jiří? Výborně, Jiří. A já se ptám, a vy si zacpěte uši, vyzkoušíme. Honzo? Dobrý. Co budou reklamovat? Dámské kalhotky. Dámské kalhotky. Dámské můžete. 5, 4, 3, 2, 1. Začínáš. Já jsem tak našmalý, jak se běžte. Ne, prostě uklidni se. Nesmíš na něj křičet, nebo prosím. Dobrý den. Víte, my jsme si tady před týdnem. Ano. Zakoupili. Poměl mi dárek. Já jsem z toho byla nadšená, opravdu. Tak v čem je problém? No. Nevejte si do toho. Snad opatřujeme naše modely elastickou gumou. Já vám ji nepůjčím. To je v pořádku, já si myslím, že si ji odnesete v tom. Mohl bych v tom sešlu vidět? Já se do toho nevejdu. No tak je to určitým způsobem zaříznuté. Ale to se stane pokaždé, když zaříznu. Když si vybíráte naslepo, já jsem vám tehdy říkal, že si máte sešlu přeměřit. Zvlášť takovou slečnu. Mám? Vem si ten komplet, který je k tomu. Ukaž mi, že ani tobě to nesedí. Vzal jsem si jenom vrchní čas. Ano, naše síťovaná čepice. Přesto si myslím, že prostě se samotným výrobkem není nic v nepořádku, jen jste prostě neodhadl slečnu. Tak jí to tak jako cutlo, no. A možná, jestli to nebude tím, že jsem to vyprala. Ale to nesmíte prát, naše vlastně. Ale ne, tak prostě to popíte dobré. Myslíte, že na to mám, kolik to vlastně stálo? No 15 to stálo, ale myslíte, že belgická krajka se smí prát? Slovíčku. Ty jsi pravděl 15 za něco, co mi ani není, co je možná jen pro nějakou tvojí milenku? Já a to nechci. No tak si to sundejte. No tak já mám pro tyto účely mušky a vy jste to sundal.
Musím dál, pověste si to na zeď třeba. Já si to takhle přeložím. Příště už ty žádný nebudu. Žádný nebudu. Ani ne, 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 ne. To spíš, jak se nám to zařízlo, tak... Ale já jsem myslela, že to je korzet, ale to byly tanka.